Tak ahoj všetci, já jsem Martin Jurča a spolu se svým kolegom Slávkom bychom vám rádi povedali zo pár věcí ohledom toho, ako správně alebo nesprávně optimalizovat váš javascriptový kód. Toto nebude z nějaký hluboký prieskum do toho, ako optimalizovat prácu s domstromom, o tom už hovoril kolega. Zameráme se skôr na surový výkon kódu, který nepracuje moc s externými zdrojmi, alebo so zdrojmi, které má priamo pod svojou kontrolou. Dokáže mi, len tak zo zvedavosti, někdo z vás povedať, aké je prvé pravidlo optimalizácie? Ruky hore. To je druhé. Prvé pravidlo je, neoptimalizujte. Aby jsme to trochu porozvědli, tak neoptimalizujte zbytečně skoro, neoptimalizujte věci, které jsou nepodstatné a neoptimalizujte mikrooptimalizáciami. Čo jsou mikrooptimalizácie? Mikrooptimalizácie jsou věci jako například nejrychlejšie prejdem polom, alebo rozdělím ten reťazec na dvě části takto, alebo takýmto způsobem. Důvod, proč se toto nevyplatí optimalizovat v případě javascriptového kódu, je, že prehliadače reagují neustále na to, ako sa mení webová platforma, akým spôsobom aj my vývojári používame javascriptové rozhrania a na základe toho aj iným spôsobom neustále optimalizujú jednotlivé funkcie a náš kód. Takže aj keď by ste náhodou zrovna teraz prišli s nejakým úžasným prevratným riešením, ako niečo môžete optimalizovať, vo výsledku po jednej verzii, možno dvoch, možno troch, vaša práca príde vníveč, pretože prídu nové verzie prehliadačov, nové optimalizácie a vy budete zase druhý, tretí, štvrtý. Takže ste zase na začiatku a strieľate na pohyblivý cieľ. Skrátka a dobre, je to taká sisyfovská práca. Stále dokola tlačíte ten balvan optimalizácií, ale nikdy nemáte hotovo. Ale tak, poďme trošku do príkladov, aby som náhodou neťahal iba hlúposti z pety. Vie mi niekto povedať, ktorá varianta tohto kódu, ktorá má vytvoriť jednoduchú plitkú kópiu objektu, bude najefektívnejšia? Vidím, že sa nám to trošku rozbilo pri exporte, ale snáď to zvládneme spolu. Tuto prechádzame pomocou for in cyklu, tak toto bude asi lepšie, objekt a kopírujeme iba tie, ktoré objekt vlastní. Tuto používame object assign, novinka od ECMAScriptu 2015. Alebo môžeme použiť for in cyklus, ktorý nemá vôbec žiadne ošetrenie, že či náhodou nekopírujeme vlastnosti z prototypu. Prípadne môžeme použiť has on property na kontrolu vlastnosti z prototypu. Alebo dokonca využijeme object keys z ECMAScriptu 2015 a prejdeme potom vygenerované pole na kopírovanie objektu. Tak. OK. Ešte nejaké názory? Všetko záleží, aký je to objekt a aký je to objekt. OK, teraz vám to trochu zjednoduším. Do toho, tieto benchmarky som spúšťal na malých objektoch, veľkých objektoch, objekty, ktoré obsahujú iba symboly a objekty, ktoré obsahujú zmes stringom pomenovaných vlastností a symbolmi pomenovaných vlastností. Zkrátka, nejde o to, aký objekt, pokryl som to obecně. Prosím? Je to čiastočne tak, faktom ale je, že najvýkonnejšia varianta je object assign. Pre zaujímavosť, aby sme sa k tomu vrátili, ako som hovoril, prehliadače reagujú na to, akým spôsobom používate ich vlastnosti. Na základe toho aj implementujú rôzne optimalizácie. Z toho dôvodu, hoci by sa mohlo zdať, že táto varianta, ktorá robí tých operácií menej, a pozor, toto som testoval na objektoch, ktoré nemajú nič na prototype, takže tam nebolo viacej kopírovaných vlastností, je pomalšia, dvakrát pomalšia, než varianta, ktorá využíva kontrolu pomocou has on property. Prečo? Pretože prehliadače sú zvyknuté na takéto kopírovanie objektov, tak si povedia, ach, ten môj užívateľ zase nevie o tom, že mám object assign, zase chce kopírovať objekty, ale tak ja mu s tým trochu pomôžem a spravím to takto.
Takže on v skutočnosti nevykonáva toto, on v skutočnosti má nejaký iný kód, ktorý vykoná a preto je toto vlastne netriviálne výkonnejšie než táto varianta. Ale poďme ďalej. Ako sme zistili, je to object assign. Kto by to čakal? Ale isté. Potom tu máme veci, ktoré pracujú s grafikou. Veci, kde naozaj ide o dôležitý výkon, chceme tých 60 FPS, chceme skvelé efekty, chceme toho spraviť veľa a preto potrebujeme na pomoc grafickú kartu. Možno ste to počuli, možno tomu ešte stále veríte a veľakrát som narazil na to, že WebGL je vhodnejšie, než používať 2D rendering kontext canvasu, pretože to ide cez grafickú kartu a ako všetci vieme, grafické karty sú rýchle a jednoho dňa vyliečia rakovinu a spasia svet. Faktom ale je, že v dnešných prehliadačoch je renderovanie na canvasu akcelerované na grafické karte rovnako dobre, ak nie lepšie, než to, čo by ste si napísali vo WebGL, pretože autori prehliadačov už si dali tú prácu, aby napísali shader programy pre grafickú kartu tak, aby pre tie renderovacie funkcie canvasu dosiahli čo najvyšší výkon. Inak povedané, ale poďme späť do jednoduchších okrajov sveta JavaScriptu a pozrieme sa na obyčajný priechod polom. Pole, ktoré má hromadu položiek a potrebujeme ich preiterovať z nejakého dôvodu. Zase, by som rád počul nejaké vaše názory. Určite každý z vás sa stretol pri najmenšom s dvomi variantami z týchto možností, ako prechádzať polom. Kto si schválne myslí, že najrýchlejšia varianta bude tá prvá? OK, čo táto? Ruky hore? Nic? Dobre? Ach, dobre. Tak začneme to najjednoduchšou. Kto si myslí, že toto bude najrýchlejšie? Dobre. Teraz. Forin cyklus na poli. Uh-huh. Forin cyklus, ktorý má kontrolu cez has on property. Dobre. Spravíme si ďalšiu variantu do while cyklus, ktorý ešte musí mať if podmienku pre prípad, že by sme prechádzali prázdnym polom. Nikto? For off cyklus, novinka od ECMAScriptu 2015. Čo toto? Trošku C-čkarské, ale to while cyklus, ktorý ako keby sme mali pointer v aritmetiku, prechádzame polom. Aha, dve ruky. Dobre. Dekrementujúci for cyklus. Snažíme sa optimalizovať tým, že iba raz vyhodnocujeme dĺžku pola a robíme tu jednu operáciu. Niekto? Aha, dobre. Čo táto mikrooptimalizácia? Raz si zistíme dĺžku pola a potom iba porovnávame voči získanej dĺžke. Nejaké ruky? Nič? A napokon naivná implementácia, kde vždy získavame dĺžku pola s každou iteráciou. Odpoveď je trošku zložitejšia, než by sa mohlo zdať na prvý pohľad. Je to tá C-čkarská varianta v súčasnej dobe, podotýkam. Celkom dobré výsledky dáva aj táto varianta, kde raz získame dĺžku pola a potom iterujeme. Tu som videl docela často. Dlho som ale počul reči o tom, ako táto varianta je najefektívnejšia. Hlavne kvôli tomuto. Jednak táto mikrooptimalizácia, že raz si získame dĺžku pola, ktorá je vidieť aj tu, ale tiež tá dekrementácia a zároveň porovnanie už hodnoty bez toho, aby sme robili nejaké binárne porovnávania, je vraj efektívnejšia. Ale je to ešte pomalšie než toto v dnešnej dobe, alebo toto. Takže ako vidíte, prehľadače nejak reagujú, ale nie vždycky tak, ako by sme očakávali a občas mikrooptimalizácie vedú aj docela prekvapivým záverom, kde hodne low-level prístup môže byť napokon ten najefektívnejší. Ale to je pre súčasnú dobu. Ako hovorím, v minulosti napríklad najefektívnejšie bolo toto. Ja viem,
Tiež som bol docela šokovaný. Aby ste vedeli, že som si tie čísla nevyťahol len tak z hlavy, tak môžete potom navštíviť túto stránku, prípadne skrátený odkaz, ak si to chcete zrovna opísať teraz. Nájdete tam výsledky mojich meraní, odkazy na benchmarky, ktoré som spúšťal. Môžete si to sami porovnať, zistiť, či som spravil nejakú chybu, alebo si to môžete spustiť zase po nejakej dobe, po roku, po štvrť roku a uvidíte sami, ako sa posunuli veci v oblasti optimalizácií v prehliadačoch. Ale má teda niekedy zmysel robiť takéto mikrooptimalizácie? Už áno, ale pre praktické účely pre vás nie. Aby som to trochu porozviedol, tak má zmysel robiť mikrooptimalizácie, pokiaľ sa jedná o kód, ktorý je masívne zdieľaný, napríklad nejaká knižnica na npm.js. Ten kód zdieľajú 10 tisíce ľudí, spoliehajú sa na neho, je to niečo kritické. A vy máte ten čas každý mesiac s každou novou verziou kontrolovať, či stále ten váš kód je najefektívnejší. A nielen to, musíte byť dostatočne vynaliezaví a neustále sa snažiť prísť s nejakými inými spôsobmi, ako by váš kód mohol bežať. A musíte si ich samozrejme udržiavať a musíte vždycky potom kontrolovať všetky tie varianty, ktoré ste kedy vymysleli, aj tie, čo vám prišli v minulosti absolútne najhoršie, že či náhodou sa niečo nezmenilo a v súčasnosti už nie je efektívnejšia nejaká iná varianta, takže to musíte potom zmeniť. Samozrejme, toto nemôžete robiť celý život. Jednoho dňa vás to umrzí, takže musíte mať zálohy niekoho, kto to po vás môže celé prevziať. A samozrejme, ten musí byť ochotný sa tomuto venovať a mať prípadne v zálohe niekoho, komu to môže odovzdať a tak ďalej. Úprimne, je to sisyfovská práca. Ale tak, teraz už, aby sme sa nezdržiavali príliš zbytočne nízkou rovňovými vecami, pozrieme sa trošku na veci z väčšieho odstupu. A teraz by vám svoj pohľad na vec optimalizácií rád dal môj kolega Slávek. Tak, poď prosím na pódium. Inak ja som Slávek, taký som zase seznamu. Pracujem na webovkách, asi ako stejne ako vy, akorát máme někdy problém, aby jsme zvládali dost počtatečný počet requestů. A proto vám já řeknu nějaký příběh z praxe, kdy jsme dělali nějaké rychlosti úpravy. A protože mám rád příběhy, tak vám to řeknu jako příběh. Všechno to vlastně začalo před 2,5 roky, kdy jsme si řekli v seznamu, že už nebudeme dělat prostě jenom klasické single page aplikace, ale začneme psát izomorfní aplikace, protože to má mnohem víc výhod pro nás. A samozřejmě taky jsme se podívali po nějakých existujících řešení, které v tu dobu bylo. Před 2,5 roky toho moc nebylo, takže hold jsme se jako vydali vlastním nějakým řešením a postavili jsme si vlastní framework, open source a jmenuje se IMAS. Samozřejmě jsme si spravili na něm asi několik prototypů, vyzkoušeli, jestli ten Node na tom serveru to nějakým způsobem ustojí. A začali jsme vytvářet svoji naší první izomorfní aplikaci. Ona je docela jednoduchá a zobrazuje vlastně nějaké novinky ze seznamu na našich všech službách. Samozřejmě jsme to všechno měli hotové. Ta architektura té aplikace vypadala nějak takhle, takže když přijde request, tak je tam potom webový server. Aha, to není to tlačítko, jo, tady. Takže je tam webový server, ten se samozřejmě zeptá APIčka na několik dotazů, potom dostane nějaké odpovědi, vyrendruje stránku a pošle to klientovi, je to docela jednoduchý. Takhle na obrázku, ale samozřejmě ta infrastruktura je mnohem složitější potom ještě. A když jsme to poprvé změřili, tak jsme zjistili, že to APIčko sice zvládá 1000 requestů za sekundu, bohužel ta naše webovka zvládá slově jenom 6. Bylo to docela velký zděšení a některých to potom mělo za následek asi něco jako tady tohle. Podotýkám, že v tu dobu to byla ještě Node verze 0.10 a 0.12. No, tak jsme si řekli, asi s tím bude potřeba něco udělat a
začali jsme makro optimalizovat. Tím, že jsme vlastně zjistili a vyzkoušeli si to první na prototypu, že pro Node 0.10 a 0.12 je efektivnější, když při každém requestu, jak kdyby tu aplikaci už máme před inicializovanou, vždycky máme v poli a jenom vezmeme tu aplikaci, ona se postará o ten request a potom ho vyčistíme a dáme ho zpátky kdyby do toho pole. Ten nárůst, když jsme to měřili, tak se pohyboval u Node 0.10 nějakých 80%, potom u Node 0.12 už to bylo poměrně mnohem méně, asi jenom tak 30%. Dnešní Node už s tím problém vůbec nemají. A ta makrooptimalizace už je úplně zbytečná. A samozřejmě zase jsme udělali znovu naše měření, takže jsme čekali, že protože se v tu dobu ještě měli buď na 0.10 nebo 0.12, to je jedno, ale měl by tam být aspoň 50% nárůst toho výkonu. Samozřejmě jsme to změřili a výsledek byl zase nějaký asi divný. Teď už to bylo zajímavější, protože už jsme něco optimalizovali a některé už začala i po cestě bolet hlava z toho. Taky máte udělanou webovku a už máte to releasenout a den předtím zjistíte, že to úplně není výkonnostně dobrý. Takže jsme ještě pokračovali dál a dál. A pak jsme zjistili nakonec, že to byla ještě chyba v měření. Kdy se vlastně při kopírování testu vlastně skopíroval samozřejmě jakože odkaz a nepodkrylo se jak kdyby celé APIčko a potom už jsme zjistili, že APIčko nezvládá tisíce requestů, jako všechny handlery, ale na jeden zvládá těch 11 requestů a proto ten webový server nemůže zvládat jako těch requestů stejně jak toto APIčko, což nás vedlo zamyšlení docela teda, že teda už možná v tom JavaScriptu to tak úplně nebude. A nakonec to bylo, jestli jste viděli ten web, tak ten má nějakých 250 znaků, je zhruba ta zpráva nebo tak. A tam se trochu nepředpokládalo, že by to kopírovali jako lidi z Wordu. A když to kopírují z Wordu, tak tam samozřejmě ten Word přidá hromadu balastu kolem dokola. Takže tam bylo 250 užitečných znaků a asi tak hromadu balastu kolem. A stalo se to, že na ten jeden APIčkovský request, na ten handler, se stahovalo asi 1 mega těch dat. Takže to bylo to. A těch 11 requestů, co jsme tam viděli, tak to jsme jako přetížili síť naši, kterou máme jako na tím nějakým vývojářském prostředí. A takže jsme to potom ještě upravili, to jsme zoptimalizovali potom teda to ukládání, udělali jsme znova měření a už to mělo mnohem lepší výsledky, takže to APIčko už teda fakt zvládalo těch tisíce requestů a s Nodem jsme se teďka dostali na nějakých 30 requestů za sekundu na jedno jádro. Takže to už je docela super, protože jestli znáte Node? No někdo jo. A ještě znáte klasterizaci? No, tak jsem tam. Dobře, tak budeme to, zjednodušíme to, kdyby jsme chtěli třeba dosáhnout potom, klasterizací potom můžeme jak kdyby násobit, jo, dejme tomu. Takže když máme počet requestů 38 a řekli bychom, že to chceme rozklastrovat třeba na 4x, tak bychom dostali třeba, ne úplně, ale tak by okolo 4x38, jo, requestů za sekundu už bychom naraz na tom serveru teďka už mohli, nebo já to nepočítám, je to jedno. A to už si myslím, že už je docela super výkon na to, že to ze začátku vypadalo tak děsivě a že to možná i celé zahodíme a přepíšeme. A jaké si z toho bereme nějak ponaučení? Tak první ponaučení. Makrooptimalizace jsou fajn, ale je to úplně stejně jak s těma mikrooptimalizacemi. Ono prostě s těma vývojem těch nodů nebo engineů stejně musíte to pořád kontrolovat. Chybí měření. Dvakrát měř, jednou řeš. Toto nás stálo potom nakonec docela hodně času, asi 14 dní, možná i víc, takže je dobré to prostě naměřit hnedka na poprvé a správně. Samozřejmě jsou ještě některé věci, kdy nemůžete něco vyřešit a já se vás zeptám, kdo ještě programuje v Reactu, nebo zkouší React nebo něco? Je to high, je to cool, jo, super. A samozřejmě on ten React taky má nějaké svoje stinné stránky, o kterých se moc nemluví, protože je tak cool. A o čem se moc nemluví? Zkusíte někdo tipnout? Dobrý, ne? Tak nemluví se o tom, že jeho
jak jedna jeho jako výjimečných vlastností je to, že umí tu stránku vyrenderovat i na tom serveru, což je vlastně jako super a vede to potom, že můžeme psát izomorfní aplikace a tak dále, jakékoliv jiné druhy aplikací. Ale má to taky stinnou stránku a ten server rendering je potom vlastně synchronní na tom serveru. A on s počtem jako dokument elementů, které chcete nechat vyrenderovat, docela razantně klesá. Takže kdybychom to vzali v to, že chcete vyrenderovat nějakou normální stránku, tak bez žádné logiky vlastně na tom daném serveru, jenom chcete vyrenderovat pouhou třeba jenom Hello World, který má 1000 HTML elementů, tak už se nedostanete nikdy nad 50 requestů. A vždycky to ještě s vaší aplikační logikou bude hodně klesat a klesat a klesat. A s HTML elementy my jsme někde vždycky kolem 1300, nevím jak vaše stránky, takže můžete si to potom přepočítat. Toto je třeba problém, který opravdu jako vy jako nemůžete vyřešit. Že byste chtěli, aby teďka už začalo renderovat asynchronně. To prostě musí pořešit buď oni, anebo musíte třeba přejít na jiný framework, třeba jestli vznikne zase nějaký, nebo knihovnu. A taky ještě hodně, kdo používáte Redux nebo Flux nebo něco takového? Super. A kdo z vás používá Immutable.js, ne? U toho? Dobrý. A opravdu to někdy potřebujete, protože i to děláte někdy hodně předčasně. Já jsem spotkal už i spoustu lidí a vždycky jsem se jich ptal, jestli mají problémy s výkonností, že použili už Immutable.js automaticky do svého projektu. A vždycky mě jsme zodpověděli, ne, já jsem slyšel, že Redux je super a že mám k tomu použít Immutable.js. Takže už to automaticky přidáváte si do svého projektu další 60 kB kódu, které musíte na toho klienta vždycky přenést. My jsme zatím Immutable.js nepotřebovali v seznamu. A to v Reactu normálně pracujeme. Takže na závěr, mikrooptimalizace, na konci budou otázky. Mikrooptimalizace můžete dělat, má to své výhody, samozřejmě, ale spíš u nějakých algoritmů. Makrooptimalizace, samozřejmě, ale spíš už u nějakých frameworků. A zase to pořád musíte kontrolovat. Bacha na chyby v měření hodně. A nezbytečně optimalizujte dopředu. Někdy to třeba ani není potřeba úplně. Děkuji za pozornost.